52. autosalon v Paříži byl v znamení hesla Rýchlo, rýchlejší a ještě rýchlejší. Dali si tu dostaveníčko samé dobré a drahé automobily. BMW, senzace z Velké Británie, luxusní vůz Rolls-Royce. Hvězda mezi německými automobilmi, Mercedes. Všechno je tu automatizováno. Okna, sedadla, zasouvací střecha, ba i kufr. Teda Paríž na čtyřech kolesách dokazuje, že fantázia automobilových konstruktérov je fantasticky nevyčerpatelná.